Objevování světa okolo nás představuje to největší dobrodružství v životě lidí. Abychom poznali zákony, co formují, mění a utváří přírodu. Abychom se více zamysleli nad úžasnými a neuvěřitelnými tajemstvími minulosti a zažili neviditelné, neznámé a nepředstavitelné síly, které hýbou vesmírem. Na to potřebujeme skutečného společníka. Společníka, který nám otevírá cestu. Spektrum. Svět jinýma očima.